domácí a i přespolní. Co vám budu povídat ti o této sváteční neděli? Zastav na můj koníčku, ostaň stát, hned můžu všetkých hostů přivítat. Vítám vás na této slavnosti, my vám ukážeme naše starodávné zvyklosti. Je to jízda králu, velice oblíbená, kterou ruská kasa prováděla pradávna. Přejeme vám, abyste se u nás dobře měli a na všechny starosti zapomněli. Hýlám! Hýlom, hýlom, počúvajte! Tento týden v pátek... Tento týden v pátek byl utvrzen muzikantů svátek. Zvukem, vzduchem se nesla starostová trumpeta, nesla tóny do světa. Hýlom! No. Hýlom, hýlom, počúvajte! Jeho revírem je sběrný dvůr, jeho nástrojem je rychlá... Jeho tempo je vražedné, určuje ho žlutý hon, kterého dňa rozsype sa, to je nemon. A co ti přeje ludský král, aby zvedl rychlou rotu, pomalučky dál, hýlom! Hýlom, hýlom, počúvajte! U strýčka Jošky Pospíška sadí u divné věci, než dosedneš na gauč, už máš sobě dvě deci. Každé u nich rokování předmění se ve zpívání. Hosté mají furt co pít a nemůžou se rozloučit. Přejeme ti strýců pevné zdraví, ať jste pořád junák pravý. Na plese a stadionu, ať jste pořád le v salonu. Hýlom! Hýlom, hýlom, počúvajte! My všetci, co tu jsme, ctíme od hrdost našich dědů. My jich tady cítíme, jak oni s námi jedou. Nejde nám o slávu ani o kamery, my jezdíme pro maměnky a jejich dcery. Za potečku do potečku my volat nebudem, my chceme našich blízkých, našima verčíkama pobavit sem. Hýlom! Hýlom, hýlom, počúvajte! Tady sa mojí koníčku pěkně posta, přineseme panu Farážovi milý pozdrav. My mu chceme popřát hlavně zdraví, ať se mu tady v Luku daří. Jo! Hýlom, hýlom, počúvajte. Ta dlouhá řada muzikantů vychovaná z jinou Francu. Kolik by tak asi měla metrů, anebo snad kilometrů? Prej už jde do důchodu, to v Ostrohu budou mět škodu. A věří tomu aj náš král, že učit bude pořád dál. Hýlom! Hýlom, hýlom, počúvajte! U Martina Křižana muzika zahrála, on by chtěl ně doma budoucího krála. Openové sklepy, uchovává vína, bude spokojená celučká družina. Ale se neraduj, ještě není zítra, tvoja mladá žena ti sklepí provětrá. Provětrá, provětrá, dečky vypucuje, tvoja mladá žena ta ráda tancuje, hýlom! Hýlom, hýlom, počúvajte! Hej všetky děvčice, vy se mě lubíte, proč tě žádná nechce, to mě nepovíte. Já bych vás miloval, ať na rukách nosil, co jsem vám nasliboval, splnit se nebo si. Tak jsem zůstal sám, jak ten kůl v plotu, v Luku jsem neuspěl, naštílim hotu, hýlom! Hýlom, hýlom, počúvajte! Přivítali jsme se se všetkýma divákama, že opustili televize a dorazili sem za náma. Předtím by jsme se předváděli, pro koho rýmy vymýšleli, kdyby jsme tu byli sami. Děkuji vám, že jste došli a ať se vám Luku lúbí, my budeme se snažit, to vám můžem slúbit. Hýlom! Hýlom, hýlom, počúvajte! Dělo by to z Tivovice, našej vlastní pálice. Preju hudu opravíru, najmu střechu pozadíru. Otvírat už dojede náš prezident Zeman, košťování alkoholu, pečivě vzdělán. Dojde asi nové lidce, hledat hová policie, aby se u nás v Luku
nepřerazil o malou pecku z Durancie. Hýlo! Hýlo, hýlo, počúvajte! Klubu už jsme také akční, máme centrum informační. Náš TV rozhajněte, je nejmenší na světě. Říká, že i kamery stačí, to míši žádný neměří, když nasáhne nový podstůl, trčí ho jí se dveří. Na velikosti nezáleží, vede úřad akční svěží. Na lidí se usmívá, turistům pozbudí, a když jí trochu tuhnu nohy, na to jí moc nesejde, však za každé odpoledňa narovná rozejde. Hýlo!